den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska tady mám po další době zase kritický video. Tohle, přátelé, je nová klávesnice pro nový iPad Pro. Jmenuje se Smart Keyboard Folio. Což je věc, kterou jsem vyzkoušel a po týdnu jsem to vzdal a budu ji prodávat. Protože je to klávesnice, která mi nevyhovuje a já bych se s váma rád podělil o to, proč mi nevyhovuje proč si na ní dát pozor, nebo možná, proč vám bude vyhovovat. Ale k tomu se dostaneme. Než, než začnu s tou klávesnicí, tak musím říct, že tohle video, kde bych byl jako milovník konspiračních teorií, tak bych řekl, že se někdo strašně snaží, aby nikdy nevzniklo. Chtěl jsem ho natočit včera, tak nejdřív jsem si zapomněl klávesnici, pak volali klienti, pak mi došla baterka v iPhoneu, pak jsem si zapomněl držák na iPhone, dneska ráno tady zase celou dobu vrtají, tak doufám, že mě uslyšíte. Prostě to je evidentní konspirace. Jo, dokonce Apple se snažil to zhatit natáčení tohohle videa tím, že včera představil nový iMacy, který sami o sobě jsou fajn. Jsou to jako strašně hezký počítače, mají rozumnou portovou výbavu, mají nový procesory, nový grafický karty, škoda, že ne od Nvidia, ale OK, všechno dobrý. A nechali tam, přátelé, základní konfiguraci s klasickým diskem v počítači za 40 tisíc. Což jsem si říkal, to to i to, to vážně. Jako, iMac je vlastně poslední počítač v produktové řadě Apple, který má klasický disk. Jo, což což znamená, že ten počítač se občas umí zamyslet, i když vůbec nic nedělá, protože prostě ten disk není ideální a, a celý macOS a Apple File System jsou vlastně dneska optimalizovaný primárně na SSD. Takže jsem si říkal, musím natočit video o tom, a pak jsem si říkal, co bych tam říkal. Prostě je to blbost a měl bych to za 30 sekund. Tak jsem se nenechal odradit od původního záměru a vysvětlím vám, proč tahle ta klávesnice, která na první pohled vypadá OK, mě zklamala. Respektivě, já jsem tušil, že to takhle dopadne, protože mám zkušenosti s první generací smart keyboards, který mi taky nevyhovovaly, ale Byly tady náznaky, že tahle by mohla být lepší, tak jsem si říkal, OK, zkusím to. Jsou to čistě subjektivní záležitosti, takže všechno to, co vám říkám, vám buď vůbec nemusí vadit, nebo vám to naopak může vyhovovat. To je OK. Ale myslím si, že tyhle ty subjektivní zkušenosti jsou možná ty úplně nejcennější, protože na tohle prostě při online nákupu ani po deseti minutách v obchodě prostě nepřijdete. Takže pojďme se na to podívat. Je to Smart Keyboard, což znamená, je to spojený přes Smart konektor což jsou tady ty tři malé tečky, jdou tady proti iPadu a díky těm tečkám to nemusíte párovat a nemusíte to nabíjet, což je geniální. Je to strašně příjemný, prostě pokud v iPadu je nějaká šťáva, tak je to OK, tak to celý funguje, můžete psát, nemusíte nic připojovat, nic vás nezdržuje, vždycky, vždycky je to ready. To je paráda, no? Apple to má vymyšlený tak, že máte nový Pencil 2, ten se dá takhle ze zhora, celý to vypadá tak jako biznisově, elegantně, po ruce, je to super. Tak, co mi vadí, jo? Tak začneme u té tušky. Tuška takhle zvenku, hezky, magneticky, po ruce, vypadá dobře. Musím říct, že mě příjemně překvapilo, že tam drží. Jo, několik měsíců používání, nikdy jsem ji nestratil, nikdy mi jako nečekaně nespadla, nosil jsem to takhle na CS na veletrhu, dávám to takhle do fotobatohu, OK, to je dobrý. Špatný je, že jak ta tuška je tady a jak se pomaličku hejbe nahoru dolů, tak jak to různě chytáte, jak to různě dáváte do batohu a podobně, tak se vám jednak tady poškrábe iPad. Krása. A co je ještě lepší, minimálně mě se takhle poškrábal ten Apple Pencil. Což u zařízení za několik tisíc korun mi připadá fakt jako děsivý. No, takže Apple Pencil tady je sice po ruce, je, je elegantní, ale na dlouhodobý nošení mi to připadá jako extrémně nepraktický. První problém. Takže Pencil potřebujeme dát někam jinam. Druhý problém, který jsem si vlastně neuvědomil, protože konstrukce té první Smart Keyboard byla jiná, je to, že když chcete používat tablet v ruce a nepsat na něm, což je docela jako standardní situace, proto máte tablet tak ta klávesnice je takhle zvenku. Což znamená, vy držíte tablet za ty klávesy, za tady ty hrany, co tady jsou, nebo v nejhorším případě takhle za ty klávesy. Ty klávesy jsou samozřejmě vyplý, toto není problém, ne, že by to jako ze zadu něco psalo, ale pro mě je ten úchop strašně nepříjemný a hlavně mi připadá nestabilní, že ty klávesy trošičku kloužou díky té textilní Díky, tý textil, díky tomu textilnímu povrchu. A zároveň, jak je mačkáte, tak nemáte nemáte v odvahu ten tablet držet opravdu pevně, protože vlastně mačkáte proti klávesám sám. Jo, takže když jedete třeba v drncajícím autobusu, tak vám ten tablet tak jako lehce klouže v ruce a, a minimálně teda pro mě, když s tím tabletem hodně cestuju, proto mám tablet, je tohle držení nepříjemný. Původní smart keyboard byl jako dvojitě otáčecí, takže jste to drželi za vnější semiš a bylo to mnohem příjemnější. Tohle má tu výhodu, že to má dvě polohy, v kterých ta klávesnice je, pokud píšete, což znamená, pokud trefím první polohu, tak je takhle, pokud trefíte druhou polohu, tak je takhle. Jsou stabilnější než u té první klávesnice, což je dobrý. Špatný na tom je to, že pořád existují aplikace, které jsou na výšku takže typicky, když si pustíte Instagram, tak skončíte takhle. A pište teďko komentář do Instagramu. Já vím, že to není chyba té klávesnice, jo? Je to chyba vývojářů, kteří se neobtěžovali udělat ta verzi aplikace pro iPad, což zrovna v případě Instagramu je úplně tristní. Ale prostě takovýhle aplikace jsou. Navíc je řada situací, kde mě vyhovuje mít ten tablet na vejšku. Třeba když píšu dlouhý text, tak já jsem prostě zvyklý číst A4 na výšku, tak bych chtěl mít ten tablet na výšku. A to v případě připojení Smart Keyboard nejde. Jo, takže ztrácíte tu možnost mít tablet na výšku a zároveň psát na fyzické klávesnici. Samozřejmě tím, že ty tlačítka jdou takhle přímo proti displeji, tak během týdne je tam máte v obtisknutý. Nejsou obtisknutý v tom slova smyslu, že by, že by udělali jako nějaký fyzický poškození toho displeje, jako se třeba stává u matných displejů MacBooků, ale je to o tom, že prostě ten displej je mastný, ty tlačítka jsou mastný a jak to jde tam a zpátky tam a zpátky pořád dokola, tak a tady kromě otisku prstů máte ještě krásný otisk klávesnice, což mi taky zrovna nepřijde moc elegantní a ta původní konstrukce, kdy ta klávesnice byla vlastně zabalená dovnitř, a byla lepší. Tahle ta zjednodušená konstrukce je tam jednak proto, aby to celé bylo lehčí, zároveň aby tohle bylo pevnější. Takže jsem doufal, že by se s tím snad dalo psát na klíně. S tou první generací, co byla pro předchozí iPady, se sice na klíně s trochou odřených uší psát dalo, ale po měsíci se vám prohla. Takže se na ní jednak psalo blbě a druhá se s ní pak už nedalo psát na stole, protože když jste to položili na stůl, tak to byla jak houpačka. Tak tahle ta se prohejbá míň, je pevnější, to je dobrá zpráva. Špatná zpráva, že pořád to na nějaký rozumný psaní na klíně, nebo v posteli, nebo prostě na měkkém podkladu není. Prostě pořád je to příliš měkký, příliš vachrlatý a, a mě to psaní jinde než na desce stolu uh, připadalo nepříjemný. A tím se dostáváme k tomu samotnému psaní. Jo, Apple vyslyšel nářky uživatelů, včetně mě. Připadám si, že jsem byl trošku důležitý, byť pochybuji, že by reagovali zrovna na mě. A přestože že jsou... Uh, ty klávesy potažený textilní vrstvou, tak jsou líp vytvarovaný. Jo, mají ostřejší hrany, díky čemu, když píšete na té klávesnici, tak máte větší, výraznější odezvu. Vnímáte polohu prstů na těch tlačítkách a to psaní je mnohem přesnější. To je skvělá zpráva. Za mě špatná zpráva je, že Apple trošičku změnil materiál té povrchové vrstvy, protože jde proti displeji. A, a, a mně připadá takový nepříjemný, takový sliskej. Sorry, lepší slovo mě v tomhle okamžiku nenapadá. Prostě na té původní klávesnici čistě subjektivně mě se psalo z pohledu materiálu líp. Tady na té se píše líp z pohledu toho, že jsou líp vytvarovaný tlačítka, mají ostřejší hrany, takže je líp vnímáte. Takže je to takový sousou. A za mě, za mě to prostě není ideální. No a pak je tady ještě jeden zásadní problém, který se týká nejen smart keyboard folio, ale i toho obalu, smart cover folio. A to je to, že vy to považujete za obal, který chrání předek i zadek vašeho zařízení. Což je pravda. Nevýhoda je, že to nechrání boky. Vůbec. Takže pokud vám tablet spadne, tak spadne logicky na některou hranu nebo na některý růžek a po prvním pádu to bude vypadat přesně takhle. Protože to, to zařízení dopadá na zcela nechráněnou hranu. Je to blbý, chápu, že to asi líp vymyslet nešlo, ale prostě nešlo. Takže je to taková ochrana na půl. Pokud jste business manažeři a nosíte to po ofisu a, a potom v nějaký sexy hipsterský tašce nebo batohu, tak je to asi v pohodě. A pokud jste uživatel jako já, který jsou hodně v terénu a, a potřebuju stahovat fotky i v poušti a v pralese a podobně, tak tohle opravdu není dobrá ochrana. A mimochodem, když už jsme u toho focení, tak tahle klávesnice má ještě jednu drobnou nevýhodu. Pokud chcete s tím iPadem fotit, tak uděláte logicky co? Otočíte klávesnici, abyste mohli ten iPad držet a viděli jste, co fotíte. A v ten okamžik, přátelé, nemáte foťák, protože foťák je schovaný tady pod tou klávesnicí, která nejde ohnout. U té předchozí generace to šlo zase srolovat tak, že jste měli ten foťák odkrytej. Tady už to nejde. Takže jediná možnost je vyndat ten iPad z klávesnice, vyfotit, vrátit do klávesnice. Takže za mě uh, Apple asi udělal spoustu inženýrský práce, kterou se to snažil udělat lepší neznám kompaktnější, praktičtější řešení na běžný nosení. Takhle je to fakt jako pěkný, elegantní, jednoduchý, s perem je to sexy. Rozumím tomu, dělali co mohli, ale za mě osobně je to fakt jako nepraktický řešení. No a abych jenom nekritizoval, tak vám ukážu, jak jsem to vyřešil já nakonec. Tak iPad jsem vyndal z klávesnice, která je mimochodem k dispozici, kdybyste ji chtěli někdo koupit je prakticky nepoužívaná. A vzal jsem starý, dobrý, kožený obal od předchozí generace iPadů. Nedělaj nový, dělaj ty původní. Při cestách je iPad schovaný vevnitř a ta kůže ho skvěle chrání. Je tady dostatek prostoru, přitom tam nějak zásadně nevaklá. Pero je nahoře, takže nestratíte hrot, neodře se a když ho potřebujete dobít, tak ho na chvilku dáte na tu hranu. To je v pohodě, když chcete používat tablet jako tablet, což znamená bez klávesnice, bez ničeho, tak ho máte holej, lehkej, krásný. mně se strašně líbí ten design, takže je dobře k dispozici. A pokud chci psát, tak používám, ano přátelé, pokud sledujete moje videa, tak to víte, je to zařízení, který už mám roky. To zvenku, ten obal se jmenuje kanopy. Vidíte, že už je pěkně jetej, protože ho používám už jako dlouhý roky. A vevnitř je klasická Magic Keyboard 2, kterou Apple dodává třeba k těm zmíněným iMacům. Takže řešení, který mě osobně vyhovuje, protože se s tím dá psát na klíně, dá se s tím psát kdekoliv, dokážete tam udělat třeba takové věci, že tlačítkem vysunete softwarovou klávesnici. Může to znít jako úplná blbost, ale já se velmi často přepínám mezi jazykama a velice rád používám diktování. A jediný způsob, jak na fyzický klávesnici zapnout diktování, je pustit softwarovou klávesnici a tam to přepnout. Neexistuje zatím klávesová zkratka. No a na fyzický mekovský klávesnici, když dáte tlačítko Eject, vysunutí CD mechaniky, kterou Macy už dávno nemají, a tak se vám vysune softwarová klávesnice a vy jenom přepnete jazyk, zmáčknete to tlačítko a je to. U Folio klávesnice tohle tlačítko chybí, nic takového tam není. Takže vy musíte prstem na displeji přidržet 3 sekundy takovou tu šipičku, čímž se to vysune, pak musíte zmáčknout a zase pak musíte znova kliknout, aby se to zasunulo. Což je výrazně pomalejší a navíc, když to máte třeba na klíně, tak tlačit těch několik sekund proti tomu displeji ne vždycky vyjde. Takže za mě to řešení s touhle klávesnicí je mnohem praktičtější než tohleto řešení každému vyhovuje něco jiného, prosím nás. Takže pokud máte jakýkoliv tip na klávesnici k novým iPadům Pro, napište mi ho prosím uh, dolů do diskuze, protože upřímně řečeno zatím toho příslušenství je extrémně málo. Pokud máte jinou zkušenost s klávesnicema, napište ji taky. Pokud nepoužíváte klávesnice a máte jiný workflow, taky to napište, rád se inspiruju. Je to pro mě fakt jako zajímavý a silný téma. No a já jsem si postěžoval, trošku jsem si ulevil. Hlavně doufám, že jsem třeba někomu pomohl s rozhodováním, jestli tu klávesnici, která fakt není levná, koupit nebo nekoupit. A příště se budu těšit na shledanou. Mějte se, čau.